Tenhle mini Pendleton je velkým paradoxem firmy Cold Steel, která je známá výrobou těch obrovských zavíráků. A na druhou stranu vyrábí i takhle maličkej pevný nůž. Říkám maličkej, a on je to velikost takového středního EDCčka zavíracího v otevřeném stavu. Celkem pohodlně se nám tam podaří nadspat celou ruku na rukověď. Lepší je takový tříprstej úchop s tím, s tou oporou maličku. Je to zmenšení na jejich loveckýho, především loveckýho nože. Oni se tuším, že se ten Pendleton dělá ve třech velikostech, že pak ještě střední verze a ta úplně velká. A nevím, jak je to teď. Bylo to tak vždycky. Ale ty obměny v Cold Steelu jsou poměrně častý, takže to už může být úplně jinak. Tady taky určitě změněná ocel z původní VG jedničky. Tak ne, tady zůstala VG jednička. Takže pevnej mini EDC. On je mini jenom v té kategorii těch pevných nožů mezi zavírákama. Je to v podstatě normální, dobře rostlý kluk. Kompletní pouzdro, tak jako u velkého modelu.